Zdar, tady Staroida, vítám po další době u dalšího videa. Dneska konečně převážela mě chuť něco natočit, tak jsem si říkal, k čemu bych se mohl vyjádřit aspoň trošku nějak zodpovědně. Takže téma vidíte v názvu videa a na to se dneska mrknem, tak jdem na to. Tak jsme zpět, už pěkně svítí sluníčko, ale fouká jak blázen, něco k tomu máte i v outru. Takže snad to nebude tolik hučet, já se pokusím křičet, mám teďka inspiraci v tom, že koukám na Martina Rotu, který je strašně urvaný, bejval. No to je jedno. Tohle video je speciálně věnovaný Pavlu Stigurovi Novákovi, který mě obvinil, že točím mizerný videa. A přitom sám na streamech jenom hraje nějakou farmu debilní a tak, no, takže super. Téma je Huawei. A já tohle téma sleduju samozřejmě široce, protože se věnuju těmhle těm jako společenským tématům. A říkal jsem si, co k tomu říct, aby ten názor jako byl aspoň jako nějaký, že jo, protože moje názory zase tolik nestojí. Pokud nevíte, co je Huawei a co se kolem toho děje, tak jde o čínskou telekomunikační firmu, která se rozlejzá po celém světě a je v hledáčku tajných služeb a politiků západní hlavně, kvůli tomu, že je podezření, že může vlastně díky nějakým zadním vrátkám v těch technologiích zpěhovat krás informace a tak pro českou vládu, protože tyhle firmy, vlastně snad všechny firmy, se říká, v Číně jsou napojený na vládní stranu a musí s nima spolupracovat, i když se to týká ty špionáže. No a co k tomu říct? Protože k tomu se dá říct milion věcí, kdybych si napsal pořádný scénář, tak o tom můžu říct, dělat si to celou reportáž. Ale já se chci dostat asi k takovým dvěm závěrům, který mám. Jde totiž o to, že v tomhletom sporu jsou zase klasicky dvě strany, protože to už dneska jinak ani neumíme v té naší společnosti, že jsou ti jedni, kteří prostě jdou s tou oficiální linkou západní, že teda Huawei je špatně, že by tady nikdy nemělo být, důvěřujeme těm tajným službám, důvěřujeme našim spojencům a tak. A pak je ta druhá skupina, kterou zastává třeba, nebo který je třeba náš milovaný prezident Miloš Zeman, nebo komunisti a tak, prostě žádný překvápko, který tvrdí, že vlastně proto nejsou žádný důkazy a že no co, že to poškozuje naše ekonomické zájmy. To je tak trapný, že ani to nedokážu pořádně říct. Takže k tomu asi chci vyjádřit hlavně k těm zájmům a k těm důkazům, jakoby tohle zkoumám, jo. Protože poprvé, když já jsem začal to vyjavění nějaký sledovat, tak to bylo právě z té druhé strany, jo. Protože jsem samozřejmě slyšel tu oficiální propagandu, ale zároveň jsem v Joe Rogan podcastu tam o tom se bavili už dřív, že prostě v Americe tam Huawei si ani nekoupí ani jako telefon, protože tam je to embargo úplně jakoby trsný. A ten Joe Rogan, který je takový jako levičák, tak jakoby říkal, že ho to štve, že vlastně on jako zákazník nemá k dispozici tyhle ty super technologické telefony kvůli tomu, že americké firmy se cítí ohrožený tím Huawei, tak prostě zlobovali politiky, aby se vymluvili na nějaký bezpečnostní hrozby a zakázali Huawei přístup na americký trh. To jsem si říkal, aha. Pak se to začalo pomalu rozvíjet, ta kauza, a chytl jsem na info.cz komentář na tu dohodce, já ho nemám moc rád, to je on strašně riér pirátů, ale jedno. A tak ten tam psal o třech věcech, který je dobrý k tomu Huawei říct a zmiňoval i tam tuhle tu ekonomiku a to se mi právě líbilo, protože nikde jinde v těch českých médiích jsem to jako nezahlíd, za z toho tolik nečtu. Ale zmiňoval to, že samozřejmě ve současný rozpad tak, ale druhá věc je čistě jakoby ten konkurenční boj mezi těma firmama, protože za prvý Huawei je technologicky, Číně jsou technologicky napřed, vlastně teďka hrajou hlavní housle v rozvoji 5G sítí, teď už teda tolik ne, když jsou všude zakazovaný. Zároveň mají obrovské výhody, protože jsou vlastně sponzorovaný čínským státem, takže můžou nasazovat nižší ceny a tak. A jsou to super obchodníci, takže prostě je to velká hrozba pro ty západní firmy, takže je jakoby z jejich pohledu dobrý nedovolit jim vstup na ten náš trh. A že až pak tam hraje ta roli ta bezpečnost a pak samozřejmě nějaký politický vazby a tak, nevím, to byly přesně všechny tři věci. Jo. Takže já jsem jakoby k tomu přistoupil takhle skepticky. Ale když teďka někdo tvrdí, že proto prostě nejsou důkazy, tak to si myslím, že je prostě vadný ze dvou důvodů. Za prvý ty důkazy tak nějak jsou, za druhý jakoby tohle tvrdit, to je přesně v duchu dneska těch jakoby fake news a těch mediálních něco, co se šíří prostorem a stačí jenom něco tvrdit a ono to zarezonuje dostatečně, lidi tomu jsou ochotní věřit. Protože se pohybujeme v oblasti tajných služeb a jako chtít po tajných službách nějaký důkazy, tak prostě to je nesmysl, že jo. A pak jediný, co Zeman může říct, že prostě tajné služby nemají žádný důkazy, protože oni to nemají jakkoliv vyvrátit. Můžou jakoby jenom napsat, můžou se vyjádřit, že s tím jako nesouhlasí, ale žádný důkaz nám nikdo nikdy nedá.
Ale nakonec i ty důkazy přece jenom nějaký jsou. A to se týká hlavně toho, jak ty další západní státy, jak reagují na ty špiony v jejich řadách. Nebo co se stalo. Trochu víc to rozjelo, jak v Kanadě zatkli nějakou tu ředitelku Huawei na žádost Američanů, protože je podezřelá, že obchází sankce proti Iránu. Tak ji takhle zatkli. A teďka čerstvě v tomhle týdnu v Polsku zatkli taky nějakýho Číňana z Huawei a ještě nějakýho Poláka, který byl dřív v kontrarozvědce, tak taky ho zatkli za špionáž. A zase, tohle může být jakoby jenom nějaký propagandistický tah těch západních firm, který prostě tohle můžou jakoby udělat, ale za prvý, že by drsně takhle někoho chytali a takhle je obviňovali, to je prostě vyloženě na dost vážný diplomatický spor. A druhá věc, já se koukám hlavně na to, jak reaguje na to ta Čína. Jo, protože tohle je takový nový pohled, který začínám aplikovat na tu geopolitiku. Třeba jsem začal jinou, že jo, já tomu nerozumím. Ale že vlastně vždycky je zajímavý, jak reaguje jakoby ta protistrana, jo, když taková potrefená husa se ozve a takovýhle tyhle věci. A třeba ten případ v té Kanadě, když zatkli tu ředitelku, tak co udělala Čína? Začala prostě hromadně zatýkat různý Kanaďany v Číně a obviňovat je ze špionáže, vyslýchali je, prostě dlouho nenechali je kontaktovat ani s velvyslanectvím, pak je pouštěli a prostě začítá takovýhle represa, proto je snad pro nějaký čínský přísloví, to se psalo teďka v Respektu, že zabij kuře a vyděsíš vlka nebo něco takového. Že prostě pro tu Čínu je mnohem snažší diplomaticky začít jakoby takhle spor s Kanadou, protože Kanada to jsou taky, že jo, mě kouši, než aby šli přímo do Ameriky, takže využili tyhle příležitosti a začali perzekovat takhle Kanaďany v reakci na tohle. Jo. Samozřejmě se vyjádřili, že s tím nesouhlasí a na té mediální lince musí jako říct, že prostě to je kravina. Jo. Ale prostě vyloženě šli do takového jakoby souboje. Kdyby se cítili uražený, tak podle mě budou postupovat jakoby jinak a nebudou takhle jakoby drsný. No a zase nevidím Číňanům do hlavy. To je jedna věc. A teďka třeba co se týče toho Polska, tak tam teda zatkli toho týpka, toho Číňana nějakého a toho Poláka. A co Huawei udělala, tak hnedka řekli, že prostě, že ho vyhazují z práce, že jim poškozuje jejich dobrý jméno. A že prostě od něj dávají ruce pryč, jo. Takže taky se za něj jako nepostavili, neřekli prostě, že to je výmysl. Ale vyloženě takhle ho prostě hnedka odstřihli, takže jakoby asi na tom něco je. A to je jenom to, co my se dozvíme takhle z médií. Takže ta realita tam může být ještě jakoby přesvědčivější a ty důkazy tam fakt jsou reální. Takže to je k těm důkazům. A druhá věc je, takže já mám tři věci vlastně, dobrý. Druhá věc je, co teda Zeman říkal, že to prohlásil zase u Soukupa, že to poškozuje naše český zájmy a že ty tajné služby nemají žádný důkazy a takovýhle věci. Musíš mě tam, musíš. A to je prostě zase strašně k smíchu. Mě ale vždycky vytáčí, když tohle slyším a hned na první poslech slyšíte, jaká to je kravina. A stejně ty diváci, co to vidí, tak tomu začnou věřit a možná to začnou asi i opakovat. Ale přitom je to prostě plná hovadina, protože to nepoškozuje ekonomický zájmy České republiky, ale poškozuje to zájmy jedné konkrétní firmy, čili PPF a Home Creditu. On zmiňuje, že se Číňani chystají. To je zase, řekne, že členové vlády mají informaci o tom, že Číňani chystají nějaký odvetný opatření. A Zeman, teda Zeman, a Babiš zápětí řekne, že vůbec takový informace vláda nemá, jo, takže si vymýšlí. Jo, ale i kdyby to odvetní opatření fakt chystali, což je asi možný, tak to zase dokazuje, což teda, cituju Reflex, dá se říct, teda Respekt, že vlastně aspoň nám to ukazuje, že Číňani jsou připraveni používat prostě takovýhle vyděračský metody, že tam prostě ten trh funguje takhle, že je v moci prostě té vládní strany, že není jakoby tímhle způsobem otevřený, aby se to moc zase tak nemíchalo, ta politika s tím biznesem, ale naopak, jakoby ty firmy a ten biznes je vlastně nástrojem té politiky, že jo. Ale stejně, že to poškozuje zájmy České republiky, ne, poškozuje to jenom PPF, sice jsem mluvil o Škodě a o PPF, ale Škodovka vlastně v té Číně zas takový velký jako zastoupení nemá, prostě expanduje do více trhů. A hlavně v Číně je ta Škodovka napojená na spoustu dodavatelských firm, takže kdyby prostě ta Škodovka byla nějakým způsobem perzekovaná, tak to dopadne i na ty čínský dodavatele čínský firmy, takže to není zas tak jakoby jednoduchá věc. No a pak už tam vyvíjí PPF Home Credit, což je firma poskytování půjček. Samozřejmě, že se jim to tam rozjelo dobře, a jakoby člověk může respektovat to, jaký je Kellner businessman, to já jako s ním problém nemám.
ale prostě není to zájem České republiky a prostě podle mě, když do toho PPF šla do té Číny, tak prostě tohle, když mají tu analýzu rizik, tak tohle je tam na hlavní položce, je prostě ten vliv legislativy a státu, když se dělá jakákoliv prostě analýza prostě vstupu na trh nebo něco, tak jakoby ten legislativní rámec a jakoby ta politika je prostě jedno úplně z hlavních témat, co musíte řešit a v Číně to je prostě úplně brutální věc, kterou musíte s ní počítat a prostě dá se tam podle mě počítat i s národněním, s koncem ze dne na den a prostě s takovýhlema scénářema. Takže prostě tímhle způsobem proto oni do toho šli a ty s těma rizikama se počítá a jsou už započítaný prostě do toho investičního plánu, takže i kdyby tam prostě skončili, tak prostě ta BPF se z toho nezroutí. A se mám takhle za ně lobuje, ty vole. A ještě tvrdí, že to poškozuje naše český zájmy. Ekonomický. Už jenom to, že dává na váhu ekonomiku a bezpečnost. Jo. To je taky prostě absurd. No ale to třetí hlavní, co chci říct, nakonec to rozdělo to video, jsou střihy jak blázen. Že i kdyby to poškozovalo ty zájmy, jo, i kdyby prostě to byla celý propaganda a vlastně ty Číňani byli jakoby hodný a to Huawei by nemělo nějak možnosti nějak špehovat naše vládní systémy přes 5G sítě a tak. Tak prostě mě to stejně nevadí. Protože prostě za prvý se stejně radši dám na stranu jakoby západu a na těch našich spojenců, protože prostě jsem takovej. Jo, mám k ním větší důvěru, že sami jako Češi se ho moc nespětlíkujeme. Takže když bych si měl vybrat mezi Číňanama a Američanama, tak si prostě vyberu Američany. Ale i další země, jakoby západní, který podpořují ty podobné věci. A druhá věc je, že mě nevadí ani ten, jakoby ten ekonomický motiv a ten konkurenční. Že fakt radši ustřihnu protekcionisto... Ty vole, to je jednosměrka tady, ty debile. Co to je za kreténa? Mě zkazil flow. Tak, takže i kdyby to bylo prostě takhle protekcionistický a šlo by o to, aby jsme protěžovali naše firmy vůči čínským, tak jako já jsem zase pro. Jo, proč by tady na nás museli vydělávat Číňani a čínský firmy, které nám jakoby na těch daních stejně moc toho nedají? Tak radši, ať to jsou buď tady naše firmy, anebo firmy jakoby na zase těch našich spojenců, který svojí debilitou a blbostí prostě jsou teď technologicky pozadu, tak jim prostě dejme jakoby trochu prostor. Stejně už ten dnešní globální svět, ta iluze globalismu už se rozpadá, tak pojďme jakoby si zase dělat jakoby trošku písečky, nemyslím úplně národní, ale aspoň tyhle ty jako celky Evropská unie, prostě určitě v Evropské unii je spousty technologických firm, který dokážou prostě ten, jakoby to dohonit, jo, a nahradit ty Číňany, jako ty tady zase tak jako nutně nepotřebujeme, zvláště strategických odvětví. Tak ještě dodatek z cesty zpátky, trochu už ve tmě, figuruje ještě jeden argument, který snižuje jakoby vážnost té hrozby ze strany Číny, nebo snižuje, to je relativní, jo, ale říká se to a je na tom samozřejmě dost pravdy, že podobný přístup jakoby k špionáži a k zadním vrátkům a technologiím mají samozřejmě i další státy a tajné služby. Vyjist americká NSA a když špehovali Merkelovou a podobně. Ale tam tu mám jakoby dva dodatky, dva pohledy. Jo. Jedna věc je, co mě jakoby těší a to se netýká jenom tématu týhletý bezpečnosti, ale i třeba já nevím, svobody médií a tohleto. Že ty případy ty špionáže ze strany západu, že se je daří prostě nějakým způsobem otvírat, reflektovat, upozorňovat na ně. I když ten rozsah nikdy samotný nikdy nezjistíme, tak to mě trošku jakoby je sympatičtější než prostě černá skřínka s jménem Čína. A druhá věc je to, že přeci jenom furt to jsou ty naši spojenci a blížší košele než kabát, jak se říká, jo. A nějakým způsobem se s nima dá se o tom otevřeně jednat. A zase to je jenom krok k tomu, jak jsem zmínil, nevím, kam tohle lípnul, asi myslím až nakonec. Je to prostor pro to, aby jsme začali hledat prostě nový řešení, ať už třeba nějaký naše evropský řešení, český, nebo nějaký open source řešení, jak navrhoval a propagoval ve svém videu Pepa Jabaví, co na to točil teďka, jak máte v popisku, kde zmínili tenhle argument s těma jinýma tajnýma službama. Další věc, co k tomu ještě potřeba říct, je porovnat jakoby ten rozsah. Jo. To, že buď Čína provozuje prostě průmyslovou špionáž, kdy vyloženě kradou technologie, což jsou i doložený případy, vys video cynický svině. Tak ale zároveň prostě se bavíme o těch 5G sítích, páteřních sítích, telekomunikačních sítích v nějakým dost velkým rozsahu a zařízeních na hodně státních úřadech. Jo. Tak to bych chtěl porovnat s tím, kolik takových zařízení mají americké firmy, na kolika takových zařízení jsou třeba Windowsy s nějakýma dírama. No, Pepa
zmínil ve videu ten případ, kdy Američani vyřadili ty iránské centrifugy kvůli díře ve Windows, ale zapomněl dodat taky to, že tu díru dokázali ovládnout tak, že se tam dostalo nějaký infikovaný USBčko, takže zase je problém v lidech. Jo, a bezpečnost vždycky stojí na těch lidech, co s těma počítačima pracují. Takže jasně, všichni to dělají, ale je to hodně diskutabilní a složitý a nemění mi to ten můj pohled na to. Takže tak. Takže samozřejmě s Čínou nějakým způsobem spolupracovat, komunikovat, ale jakoby strašně opatrně a nelíst jim takhle prostě do řití, jak to dělá prostě ten Zeman. A to je to, co jsem chtěl ještě říct. Sleduju i Pavla Fischera na Facebooku, který se taky furt do Zemana naváží a chytává na to hejt Pavel Fischer, že on je úspěšný prezidentský kandidát, teďka předseda zahraničního výboru Senátu. A já úplně jsem si vzpomněl na jeho prohlášení, když se řešilo ta krize na Ukrajině s tím kerským průlivem, jak řekl, že prostě Rusko rozumí jen cíle a je potřeba s nima vyjednávat s nabitou pistolí jako na stole položenou, takhle to řekl jako obrazně, že takovýmhle jako stylem má být ta diplomacie vedená. Tak já jsem čekal nějakého prohlášení k této aféře, což samozřejmě vydal tiskovou zprávu a blok na aktuálně.cz. Ale prostě za strašně měkce. Ale Zeman v tuhle chvíli na mě působí úplně stejně jako Rusko, nebo jako rozmazlený děcko, který prostě ví, že mu tohle nikdo jako nevrátí pořádně, ani nemůže. Takže on zkouší, kam dál, až může zajít. Je to prostě už jenom jakoby jeho hra, to on to nemůže vůbec myslet vážně, už ani nehraje na svoje další zvolení. Jemu osobně nejde ani o žádný ekonomický prospěch, protože on jakoby je takovýhle neskorumpovatelný, neskorumpovaný, protože mu o ty prachy nejde. Tak prostě to dělá prostě for the lose, jak se říká, jenom prostě pro svoji nějakou prdel, jako nechápu to, no. Takže tak, pokud o té kauze samotný jsem vám moc neřekl, takže prostě čtěte média a tak, bylo to spíš jenom o tomhle mým postoji. Určitě mi napište do komentářů, to mám furt nakřivo, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, pokud se vám tady moje názory líbily, hoďte like, můžete se podívat na moje další videa, nejenom na veganský Minecraft, ale i na jakou politiku a tak. Teď už zase tak často netočím, protože mám trošku jiný priority, ale stejně to furt nějak sobě mám a občas mě to tak přemůže, že i přes x střihu a tak to video natočím. Takže jo, takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, tak jako vždycky. Čau. Tady mě jsem si myslel, že ráno už bude světlo, ale nic moc, no. Ty krávo. Brutální vítr. To jsem zdravý, jo, na silnicích. Popelnice ještě stojí, ale vidím, jak to máchá tamhle s těma našima keřema. Masakr. Tak, golehofo po cestě, no.